Čau, vítejte u dalšího Let's Play videa z mapy Land of Italy. Dneska tady budu sekat trávu. Do tu louku je docela velká. Potřebuji dát seno, aby měl seno pro zvířata. Tak jdeme na to. Mám tady na to tadyhle toho Zetora 161-45. Ten Zetor by to měl utáhnout v pohodě tu sekačku, uvidíme, jak to bude. Rozložím sekačku. Já to můžu zapnout rovnou. Spustím to dolů a jedem. To zvládá v pohodě sekačku. Tak, budu muset objezt do kolečka aspoň 4x kolku, si tak myslím. Vidíme, jestli do toho kopečka nebude problém. Ale vypadá to, že dobrý. To vytáhnu v klidu. Sva. Docela to upaluje s tou sekačkou. Je už 16 km hodině. Thank you.
Teď to teda trošku nechtělo zatáčet. Dobrý. Pojedu další kolečko. Co mám to přehnal? To možná bude vynecháno. No, trochu jo. Jsem zvedej, kolik tady bude toho sena. Ta plocha je docela velká. Jde to parádně. Jdeme to po třetí, tu úvrať, potom pojedu už zpátky vlastně, abych projel to, co se neposekal okolo těch plotů. A snad tady bude dost prostoru potom už. Tě prudší otáčka to vynechalo lehce. Tak, si to otočím. Začnu sekat na kraj tady.
sloupy, abych to netrefil, ale dobrý to je. Netrefil jsem žádný sloup. Možná vůbec co mluvíš. Vyšlo. Za chvíli bude hotová ubrat. Tak, to by bylo. Já to začnu jezdit prostředkem ty louky. Takovýhle směr asi sadíme. Točím se na to zpátky.
zase se otočím. Za chvíli je to pak otáčet se, takže nebudu to souvat. Kačka je docela dobrá. Dobrý mod, to je. Ještě musím souvnout. Kdyby to nevyšlo. Ano, už to možná vyjde, jestli otočím, no, budu se couvat. A já si zvedu moc brzo. To vyjde. Já ten ostrůvek tady dodělám a potom pojďme ty další ostrůvce zůstaly.
tak, no, tady natočím od hodin na tom zektoru hromadu. Tahle část bude hotová, ještě dvě ty menší části, které nejsou posečené, tam je ta malinká, ta další část je docela velká ještě. Teď se mi to úplně nepovedlo teda. Tak, poslední ostrůvek tady zůstal. Tak, no tak poseču. To je o to. To otáčení je vždycky horší tady v tom rohu. Tak, dokážu já se tady nějak rozumně otočit, snad jo. Zbývá za chvíli, bylo hotovo. No a příštím let's play to budu vracet. Nevím, jestli se mi povede už to dát i do řádku, uvidíme. Tak a je hotovo. Tak z tohohle videa všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli nemáte odběr, dejte odběr. Tak čau a zase někdy nějakého dalšího videa.